V dnešním videu mi kolo štěstí vybere můj tým, s kterým budu hrát. Takže doufám, že vás to zajímá, doufám, že se vám dnešní video bude líbit, nechci to vůbec zdržovat, napálte tady like, pokud jste to ještě tak neudělali, pokud na mém kanále nemáš odběr, tak mi dej samozřejmě odběr a můžeš napsat do komentářů, co říkáš na tenhle nápad a jak se ti třeba dnešní video líbilo. Nechci to zdržovat, jdeme na to a jsem zvědavej, co mi kolo štěstí vybere za tým. Takže už jsem na kolo štěstí a můžeme vidět, že tady máme nějaký věci, které nám rozhodnou, jakýho hráče vlastně si dám do týmu a pak s tím budu hrát. Takže máme tady 15 takhle věcí, vytočí mi to jenom 11krát samozřejmě, protože hráčů je 11, takže všechno vytočení nebude, ale může to být víckrát, jo. Takže okej, už mi to vybírá golmana, takže se pojďme podívat, co mi kolo štěstí vybere jako brankáře do brány. Tak pojď, ukaž mi, co tam bude. Ukaž mi, co tam bude, koho bude mít v bráně a je to golďák. Jo, máme golďáka. Padl mi gold, takže do brány musíme dát golda. Doufám, že mám nějakýho v týmu, když tak prostě budu muset někoho koupit a snad mi ho to koupí rychle, ale bojím se, že ne. Takže jdeme se podívat rovnou takhle do FIFA Mobile. Jsme tady, ale jdeme si dát tady Simulator druhý tým. No a jdeme se podívat rovnou tady ten tým, s kterým jsme dali, to je nejmenší tým, ale dáme si tady goldáckýho golmana, jestli ho máme. Máme golda, no nemáme golda. Nemáme golda, to vypadá. Ty krásu, máme Consigliho, což je Elite, 80 rating, gold je do 79, takže zatím tam hodíme Consigliho. Já jdu zatím bidnout nějakýho golmana, jo, Elita, teda golda, jdu prostě bidnout na market a když nám ho to nekoupí, tak tam prostě musí zůstat Consigli, protože prostě FIFA má rozbitý tady ty kupování, prostě omlouvám se, jinak to nejde. A když mi ho to koupí, tak ho tam, než půjdu hrát, dám. Takže tady nabídnu na několik hráčů, teď jsem zase tam dal hráče jako hráče, musím tam dát golmana, takže jo, za chviličku. OK, takže tady mám takto ty golmany, já tady bydnu na pár hráčů, jo, ať mi to prostě pak koupí, když tak, uvidíme. Tady třeba Henderson, co Henderson? 138, 15krát se prodává, uvidíme, jestli se mi stihne koupit. Chtěl bych ty čísla modrý tam, ale bojím se, že asi mi tady u těch špatných karet prostě ty modrý čísla, tak jsou tady červený, tak prostě modrý nebudu, aby se mi koupili hned, takže já tady kliknu na pár hráčů a uvidíme, co mi to koupí. Tady Perina nabídnu, tak uvidíme, jestli mi to někoho zvládne koupit, bylo by to super. OK, tak v bráně máme v tuto chvíli teda Consigliho, uvidíme, jestli se někdo koupí. No a my pokračujeme další pozicí, což je levý back. Takže levý back, kolik štěstí nám vybírá levýho backa, tak pojďme, tady už může být i hráč z jiný pozice teoreticky, takže dá se to, ale budeme tam chtít samozřejmě dát hráče z naší pozice. Ale kdyby mi padl back, tak prostě tam musím dát třeba STčko. No a bude to opět gold, takže levý back bude opět zlaťák. Já levýho beka zase nemám. Nechceš mi říct, že já zase nemám levýho beka, kámo. Já zase nemám levýho beka prostě v elitu a já už to kupovat nebudu. Já tady prostě dám jinou pozici, protože tady už ta jiná pozice jde, já bych to dal i do brány klidně, ale pojďte, on tady ty zlaťáky v týmu, takže na levou obranu jde v tuto chvíli Elidousi, který je LMko ze Southamptonu, takže to je v klidu. To se dá, ale není to moc dobrý začátek. První centerback, vybíráme prvního stopera, dámy a pánové, tak pojďte, ukažte mi, co mi kolo štěstí vybere na stopera. První stoper bude kdo, co mi to vybere za věc, no a bude to nejslabší hráč, nejhubenější hráč jde na stopera, kámo. No tak to je super, protože nejhubenější hráč, kámo, je RMko, kámo, týpek má 50 kg a bude u mě hrát stopera, no tak to je suprový teda, to je suprový. Tak doufám, že mi kolo štěstí vybere lepšího druhého pravýho obránce. Nebo pravýho stopera, protože Mexatou s 50 kilama, nevím, jestli je úplně správná volba na centerbacka, kámo. Ještě když je to RBčko. No a máme tady pack, Centurius pack hráč, tak uvidíme, co nám tam padne, jdeme se přesunout do storu, jdeme si koupit ten pack. Tak pojďme, ukažte mi to, co tady bude. Doufám, že mi tam padne třeba stoper nebo někdo takovej. Měl by tam i hráč, 106 až 115, myslím, že to je. Tak pojď. Kdo nám bude hrát pravýho stopera vedle Mexatoua? Tak co tam je za hráče? Ukaž mi to. Nigériec to bude. Bude to útočník, ty vole, to si děláš prdel. Útočník z Nice. Mofy mi, kámo. Tak tohle to není sice Centurios hráč, ale je to Centurios player, vidíš to, jo, ten pack. Je to prostě jiný, to prostě můžeš dělat panu takýkoliv, ale je to ten pack. Centurios player, takže Mofy nám bude hrát o stopera. Což, jako je to útočník, ale snad je aspoň trošku vysoký a snad má nějaký kila navíc. Tady máme Mofyho, Mofy má 188 cm, 82 kg. OK, to snad nějak půjde, to snad nějak půjde, aspoň bude rychlej. Takže Mofy je pravej stoper, no a my se vrneme na pravýho obránce. OK, takže pravý back se nám právě vybírá, jsem zvědavý, co mi kolo štěstí vybere. Tak pod někoho dobrýho kámo, ať to trošku zlepším, aspoň tu pravou stranu, protože ta levá strana nevypadá zatím moc dobře a bude to znova golďák, kámo.
znova Goldiák a já prostě nemám ty hráče. Znova tam musím strčit Goldiáka, kámo, tak tady se mi to nějak rozjíždí. Takže opět hráč mimo pozici pro mě, protože já prostě ty hráče kupovat nechci, protože tady to je rozbitý v té FIFA Mobile. Já jsem nepočítal, že mi padne 6x Goldiák. Takže pravýho beka zahraje tady Cabral, asi to vypadá. Protože já tady nemám nic lepšího. Takže Cabral bude právě back. No a naše obrana teda vypadá skvěle. Ani jeden z mých obránců není obránce, takže to je super. Jdeme na záložní řadu, no a to je CM-ko. No a jakýho záložníka mi to vybere? Prosím někoho dobrýho, normálního, kámo. Něco parádního, konečně třeba útoč, což by byl Kvíča Kvaračkelia, aspoň tam, no a bude to opět gold. Kámo, no tak kolo štěstí se zaměřilo podle mě jenom na gold, protože já tady opět dám goldňáka, naštěstí CM-ko už mám. Takže na CM-ko jde Kokču, 79. Takže vedeme se na Kamko, takže jaký hráče mi to vybere na Kamko, doufám, že už trošku něco jiného než Goldiáka. Goldiáka už jsme měli asi kolikrát, třikrát z pěti pozic, takže teď tam bude Centurios pack hráč, takže odevíráme další pack, dámy a pánové, a uvidíme, co nám tam padne. OK, další pack teda, tak uvidíme, co bude v tomhletom packu. Naše Kamko bude kdo? Ukaž mi to, další hráč, Kamko, kdo nám bude na Kamku? Třeba hrát na svých pozici, co myslíš? Francouz? Gol. Lafont. Ona by to byla docela sranda, jenomže problém je v tom, že golman mi hrát nemůže na Kamku tady ve FIFA Mobile. Aby ho tam dal, ale ono to nejde. Takže si odevřeme ještě jeden pack. A bohužel. Tak uvidíme, no, co teď. Hlavně tam není golman, protože já už další gamy možná ani nemám, takže tu pozici, tady tu věc, tady ten pack hráč musím pak asi vymazat. To je to Argentinec, kámo. CBčko, ne, já nebudu, já nechci být to. Lisandro Martinez. Ne. Veron, kámo. Kamko mi bude hrát, prosím pěkně, Veron. No tak to je suprový. Veron mi bude zahraje Kamko, ty kráso. Aspoň rozdáchem. Vybíráme pravý CM-ko, no a na prém CM-ku vedle Verona bude kdo? Tak pojďme dát někoho dobrýho, pojď mi dát nějaký dělo. Ikona. Vamos! Ikona. Máme ikonu na CM-ko, no a já můžu si vybrat jakoukoliv ikonu, kterou mám v týmu. No a tady to jsou všechny ikony, které tam můžu dát. No a já tam dám asi Chulita, kámo. Chulit na pravý CM-ko, suprový. No a teď už nám zbývají poslední tři hráči, no a to jsou útočníci. LVčko, STčko, RVčko. Jdeme se podívat na levýho záložníka, dámy a pánové. Levej záložník, bude kdo? Ukaž mi, kdo bude náš levej záložník. Kolo štěstí roztáčí. Tak co mi tam dáš? Bude to Elite Pack hráč? Je to tak? Je to tak, Elite Pack hráč, takže jdeme si odevřít pack s Elite hráčem a uvidíme, kdo bude naše LVčko. Uvidíme, může tam být klidně jako i ten master hráč, prostě fialová karta, tak uvidíme, co nám to dá, prosím, ať je to nějaký útočník hlavně. A je to... What the fuck? Ty krásu, no tak ten můj tým, kámo, ten můj tým bude solidně vymotanej, ty vole. Tak mi hraje RMko na CBčku a stoper na CBčku, no a CBčko mi hraje levýho záložníka, tak to je super. Takže já roztáčím útočníka, takže STčko bude kdo? Kdo nám bude hrát útočníka, kámo, nějaký útočník, prosím, aspoň. Co to tam bude? Silver, no to si děláš, prdel! Silver, kámo, mám nějakýho Silvera na útok. Nám asi bude hrát, nebo útočníka nám asi teda bude hrát Xande Silva, protože tady mám ještě toho Nis Beta, ale toho tam hrát nechci. Takže Xande Silva bude náš útočník pro dnešní video. A teď nám zbývá poslední hráč, poslední pozice, a to je pravý záložník. Pojď mi dát nějakýho potánce, kámo, my tady máme útoc hráč a takovýhle věci. A já mám takovýhle tým, ty kráso, co to je, dámy a pánové? Pravý záložník. Ukaž mi nějakého potance, prosím, útoc, nebo něco takového. Útoc! Jo! Útoc, kámo, je to tam! Útoc hráč, a to je Kvíča Kvaračkelia, dámy a pánové. Sice je to LVčko, ale to mě absolutně nezajímá, protože Kvíča Kvaračkelia nám to tady solidně pomůže zvednout. Kvíča Kvaračkelia jde na pravýho záložníka, a tenhle ten tým už má trošku lepší obrázek s útoc hráčem. A omlouvám se, když tak gold hráč prostě nebude na brankáři, protože jak můžete vidět, tak jsem je ještě furt nekoupil. Ani Henderson, Omlin, Perin, Buffon, Pavlenka, Bravo, ani jeden z nich jsem je nekoupil, takže tam bude 80-kovej koncíkli. Nic s tím bohužel teď už neudělám, doufám, že to berete, to je jenom o jeden rating a jiná barvička, takže snad jste s tím v klidu. Takže má to 94 rating, 72 chem, doufám, že mě Kvíča s Chulitem ty kráso potáhaj. A nechci to vůbec nějak rozdržovat, vrhneme se na head-to-head zápas a jsem na to dost zvědavej. OK, týpek proti nám 131 atak, 131 midfield a 130 defend. Leoš neměl ani myslím 90 v útoku, což je teda skvělý. Tohle to týpku v tým, aha. A teď týpek nebude koukat, co to je za debila, Mofiho Mexatou a na stoperu, hlavně Mexatou ne. 50 kilo.
To je hodně dobrý kámo, já jsem uberej a mám ty vole o asi víc kilo, ještě skoro o 20 ty vole. No Akanji, podívej, Akanji, ty vole, Akanji na LVčku kámo. Co to sakra je, ten je rychlej ty vole, to je hrozný. Ten Xander Silva snad s tím Kvaratskhelia něco vymyslej, ale ten Akanji bude hrozný. A podívej, Kvaratskhelia, Xander Silva, tak pojď, potahanec. No tak Xander Silva, ale udržel balon, chulit a pojďme, musí vědomě potahat. Kvíča Kvaratskhelia, Kvíča Kvaratskhelia, od centru je přebránu, tam už bude Veron a Xander Silva. První obrovitánská šance, jak Sunday zahodil, Ederson to vychytal a musíme opět bránit, teďka pozorno a teďka tady díra, ty vole, jak po tanku, kde máme naši záložní řadu, Mofi kámo, Mofi na stoperovi, Kokču, Griezmann, Mexatou, nejslabší stoper, ne. Kámo, prostě, když proti tobě jde Toc Griezmann a brání ho, kolik má, 62 rating, 50 kilo Mexatou, to je trošku jiný kalibr. A Kviča jeď. Ne, tam je to nějaký rychlej, ty vole. Kviča dá přebránu, nedá, zkusí, proč vystřelil zrovna, chtěl se spíš přihrát, ale máme z toho aspoň rok, první střel na bránu teda, complete. No a pojďme, chulit. Kviča Kvaratskhelia, nedostal se do hlavičky a Kokču, taky už se nedostal k balonu a Elinousi nevybojoval balon, kámo, to si děláš prdel, no a teďka jsme opět prdeli. Mexatou, ty vole, Mexatou ho spozdil, ale ne, za znova, ale čum, Consigli, ty vole, Consigli, nazdar. Mofi, a jdeme, žijeme. Chulit, Xander Silva. Tohle to má jejich stoper, ale Xander Silva bojuje kámo o ten balon. A Elinousi, podívej, Elinousi bojovnej na tom stoperovi. Akanji, okamžitě druhý od nohy ten balon. S tou hrát nechci. Kviča Kvaratskhelia. Skvěle, tam byl Veron, ale nestihl se mu přihrát. A opět je týpek dopředu, no a opět tady je v prdeli ta záloha kámo. Johan Cruyff, chulit, vrátil se, ale ne, tady to nevychází moc dobře. Cruyff. Giovane Cabral, a Cabral musí napadat, Mofi tady úplně vystoupil z pozice a tohle to je Cruyff, který může už vystřelit a střílí a dává gol. No tak tady to bude hodně zajímavý, kámo. Já tady úplně mám oči na vrchlavy, protože jako já se pomlouvám, ale s tímhletím týmem hrát je teda hodně zajímavý, ty vole. No protože já tady nemůžu absolutně nic vymyslet, jako. Zatím absolutně nic a už je poločas. Giovane Cabral ještě něco, už nestihne, takže první poločas 2-0. Snad dám v druhém poločase dva góly a bude z toho remíza. Ale první poločas je teda velký mínus jako. Giovane Cabral, nazdar, zasekněte se někdo. Kvíča, proč se mi to tak seká teďka, hrozně se to seká, ty vole, úplně se mi to saklo, když jsem chtěl jít do útoku. To si děláš prdel. Leo, ne. Tam je zase sám Cruyff, ty vole. Ten Mexatou na tom stoperovi, už mi začíná pít krev, kámo. A týpek mi furt dává nějaký emoty tady. Podívej se, proti jakým tomu hraješ, prosím, ty chytrolíne. Kámo, můj Mexatou, podívej, kde běhá. Co mu je, kámo, co mu je? Elinousi, pojďme na to, Elinousi, Akanji, Veron, neotočí se Xander Silva přes Bastoniho, kámo, ještě aby se otočil, ty vole, tak to je v prdeli, to je hrozný, kámo, omlouvám se za ty výrazy, ale čumte na to, moje stopy jsou úplně v prdeli, a zase Mexatou, kámo, zase Mexatou, břevno mě někdo zachránilo, a ještě pokračujem, vedle, kámo, no tak tohle to je teda extrém, ta moje obrana, to je děravá více cedník, kámo, yes, vyhodil jsem to jejím hráčovi, což je super, a my tady inkasujeme po čtvrtý. No, tak 81. minuta nám odbyla, no a my tady prohráváme 4-0, kámo. Kviča Kvaratskhelia, pojď bráško, pojď tady něco vymyslet. Kviča. Já to asi ani centrovat nemůžu, ty kráso, ale víš co? Tady to máš, Xander Silva, ne, ten se nedostane do hlavičky. Veron, Xander Silva, offside, a ještě jsem dal gola, on to je offside, kámo. Hlavně nedostat bůra, kámo, no dobrý, týpek tady dává jináčí longbally, to ten nestihne snad. Ty kráso, on to ještě mám, on chce ještě prostě tu pětku mi dát. Nech to bejt. Elinousi. Ježíši Kriste, dobrý, ještě to ukončil. No, zápas s týmem Kola štěstí mi skončil a prohráli jsme prosím pěkně 4-0. Střel na bránu máme podle mě přesný počet a to jedna. Když Kviča vystřelil z rohu úplně, no, ukaž to, kde to je. Máme dvě střely na bránu, kámo, jinak jsme najetý. No a tady to Kolo štěstí nám teda vybralo neskutečný tým podle mě a můj tým byl teda hrozně najetej, protože LVčko, který mělo asi 50 rychlost, v té hře byl neobratné jako kráva a kanji a místo peřity to teda zaváleli solidně, takže solidní tým, hodně solidní tým. OK, takže takhle vypadá můj tým, který mi vybralo Kolo štěstí, bylo to teda hrozný tým, kámo, ale i přesto doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože mě to bavilo teda dost. I přesto, jak jsem tady trpěl, tak mě to dost bavilo, byla to sranda, dámy a pánové, takže doufám, že se vám to líbilo. Takže tady určitě napálte like, jestli tomu také. No a třeba ještě někdy v budoucnu si natočíme další video z Kolo štěstí.
Pokud samozřejmě byste chtěli, pište do komentářů, palte tam ty lajky a můžete psát i jiný nápady. Takže ještě jednou vám děkuju moc za sklídnutí dnešního videa a u dalšího videa zatím čus.